Takže ahoj, já jsem Folvie a tohle je Minecraft, první let's play díl. Budu se snažit dělat víc let's playů než jenom jediný. Tohle je vlastně moje první hra, co tady teďkom hraju. Jsem takový trošku začátečník, sice vím, co se všechno dělá, tak jako co se má craftit, ale nejsem v tom žádný odborník, takže to trošku promiňte, ale budu se snažit vás nesklamat. Tak, co bych vám takhle na úvod řekl. Tady tohle je můj skromný, no nemůžu tomu říct ani barák, ale takové útočiště, kde budu spát zatím. Dneska si budu stavět barák nějaký, aspoň malý na začátek. Tady už jsem si postavil na cukrovou třtinu, farmičku malou. A našel jsem si tady důl, do kterého jsem samozřejmě ještě nešel. To je všechno v plánu, takže dneska máme co dělat. Co bych vám ještě takhle mohl říct? No, asi místo kecání bychom mohli začít něco dělat. Já jsem už tady předtím, než jsem začal hrát, tak jsem si za kamerou udělal základní věci, ať nemám dřevěné všechno, tak jsem si zašel do dolu tam vzadu. Tam jsou takové dva doly, jenom také menší. A tam jsem si natěžil aspoň něco. Tady si dělám kámen, jelikož si tady chci z toho postavit ten dům a nechci to mít z klasického cobblestoneu. Teda aspoň myslím, že se tomu tak říká. Z klasického koblu tady jsem si natěžil písek a udělal si sklo. Jelikož si budu dělat okna. Jo, teď musím uvažovat, jak se co dělá. No 48, ještě si uděláme. Tak, jeden stack by mohl stačit. Dáme si zbytek tady. Tak, očekáme si, až se to dodělá. A pak si začneme stavět, sice toho asi bude málo, takže si proto budeme muset ještě zajít. Ale nevím, jak se tam momentálně teďkom dostat, jelikož je to dost hluboké. A schody jsem si tam ještě žádné nedělal. A vůbec nevím, jak si to tady postavím. Chtěl bych to nějak zakomponovat do té zdi, ale nevím, no. Bude to takový provizorní zatím, takže neočekávajte od toho nějakou mega stavbu o velikosti rodinného domu a vily a všechno možného. Je to takové jakoby barabízno zatím. Všechno se bude dělat nově. Je to jenom na úvod. Ježiš, to se dělá pomalu. Jinak, co bych vám ještě mohl říct? Budeme chodit klasicky do dolů, hledat nějaké vesnice. S vesničama no, nevím, jak se to dělá, ale chtěl bych je taky nějak v úzovkách množit. Budeme dělat farmy. A zkrátka všechno, co se tak v Minecraftu dá udělat. Samozřejmě, kdybyste něco chtěli, ať něco udělám, něco postavím, no tak byste mohli napsat. Všechno se dá zvládnout, že jo? Jak si to udělám vysoké? To by možná i šlo. Když to bude možná ještě velké. Nevadí, však je to jenom na začátek, takže stejně budu muset ještě natěžit, jelikož už teď vím, že toho je málo. Tak to bude stačit zatím. Jak říkám, nebude to nic šíleně velkého, nějaký obrovský barák. Už slyším, jak říkáte, jak to je hnusné, jak se mi to nepovedlo, ale abych pravdu řekl, vůbec nemám páru, jak to mám udělat. No, 24 už mi jenom zbylo. Tak to není moc teda. Já jsem říkal, že to nebude velké, že? Dělám takový obrovský barák. Jej. No a za kamerou budu asi těžit, jelikož těžba vás asi nebude moc bavit. Bych pravdu řekl, tak mě to momentálně taky moc nebaví ta těžba. Ale tak někde se získat suroviny musí.
Ježišmarja. Tak, to by byly asi tak zatím základy. Tak to bude hrozné, už teď to vidím. Hlavně tady to pofiderní se mi už vůbec teďkom nelíbí. Takže to sundáme z toho. A budeme to muset prodloužit na druhé straně. Tady nějak to povede. No, dejme tomu, že tady. Samozřejmě mi pak můžete říct, jestli teda to mám nějak změnit, nebo jestli se vám to líbí. Já vím, momentálně toho teď moc není víc k vidění. No, zhruba. Ať to aspoň nějak vypadá. To by šlo. Každopádně tady tohleto tady nedává smysl. To budu muset postavit místo tohohle. Já si pak budu něco natěžit, abych měl železné aspoň věci. Ježišmarja, s těma kamenýma se to totiž moc nedá. Tak. No. Se stejně bude stmívat za chvíli, no už se stmívá. Takže tady toho dneska už moc neudělám. Tak tohle je jakože první let's play, takže to bude takové kratší, ale uvidím, jaké budu mít ohlasy na to. Jestli budete chtít pokračovat, tak samozřejmě mi napište, a jestli toho mám nechat, tak si tady budu hrát sám pro sebe. Ale chtěl bych v tom pokračovat, takže určitě dejte vědět. No a určitě se příště zase uvidíme. Kritiku samozřejmě můžete napsat taky, ta se hodnotí a cení, ovšem kritika taková, která má nějaký smysl, a ne, že mě rovnou pošlete do kytek a nic k tomu jiného neřeknete. Takže jenom tak na úvod by to myslím, že stačilo, a příště to určitě doděláme a zajdu těžit, podívám se, co tam je, a příště vám řeknu, jak to pokračovalo. Tak se zatím mějte a určitě se zase uvidíme. Tak jo, tak čaute.